totiž tam máme rubriku bonusová videa a tam bychom dali ještě tady to doplnění. Určitě vás ještě někdy pozveme, buďte, snad to zvládneme i do voleb. Vy jste tady už zmínil na začátku, počkejte, vy jste tady zmínil exekutory. S tím se přece nedá nic dělat. Ale dá. A co? Protože tady přeci byli exekutoři, takzvaně řekněme, nazýváme je státní exekutoři. Jasně. Vymáhali pohledávky a tak dále. Ta situace byla daleko lepší, než je v současné době. To byl ti soudní vykonavatelé. Ano, soudní vykonavatelé. Exekuce to není biznis. Protože si uvědomíte... To je biznis jak bejk, no, pane Slavu. No jo, no, to by neměl být biznis. Jo, takhle. To by neměl být biznis. Tak to business, musíte formulovat jo. Přesně. Já si myslím, že to každý pochopí, protože podívejme se třeba na Prahu, kolik je tady lidí postižených exekucemi a tak dále. Tady se totiž vyrábějí dlužnici, ničí se lidé, ničí se celé jejich rodiny a vlastně budoucnost. A přeci není cílem těch exekucí, nemá být cílem zničit toho člověka, dostat ho na ulici, prostě ho odrovnat. To přeci ne. Cílem má být napravit vztah mezi věřitelem a dlužníkem. Za prvé, věřitelé by měli mít daleko větší zodpovědnost sami za sebe. Když přeci, jestliže ta banka někomu půjčí... Co banka, ale splátková společnost. Nebo splátková společnost, výborně, děkuji. Jestliže ta splátková společnost někomu půjčí, ani si ověří bonitu toho klienta, prostě mu jenom půjčí v naději, že na tom se napakuje, abych to tak řekl, no tak je to, ta odpovědnost musí jít za tou splátkovou společností. A jestliže tak neuváženě půjčila, no tak žádná exekuce, tak je to prostě její ztráta, aby se poučila a příště tomu člověku, který nemá na splácení, nepůjčovala. Další věc. Počkejte, a ta vaše osobní exekuce nebo ta zkušenost, tak ta byla jaká? Byla to korektní exekuce, to, co jste měl vy? Nebo to bylo opravdu taková ta zlodějna? Víte, jo, dobře, zlodějna. Protože já jsem kdysi dávno, bez nějakého, vzniklo to spíš nedopatřením. 6,5 tisíce, no ne, to jako to člověk snadno přehlédne. Ano. Jo. Nehledě k tomu, když měníte zaměstnání. Příklad, měníte zaměstnání. Jeden zaměstnavatel, druhý zaměstnavatel, nepošle se tam nějaká částka. Já jsem tam dlužil asi 6 tisíc na zdravotní pojišťovně, na to se nabalo penále, to se dalo exekutorovi a najednou je z toho třeba 70 tisíc. No tak to jsou přeci věci, jak okrádat lidi. Takže zrušit soukromé exekutory bez náhrady, vrátit se k těm soudním vykonavatelům a jasně stanovit, co je ještě. Někomu tady zvoní telefon, to budu já. To nevadí, můžeme pokračovat. No, to už je to bonusový, v pohodě. To je to bonusový, to je jenom v pohodě. Jenom to odklikni. Jenom to tipni, Andrejko, tipni to jenom. Tlačítkem ze strany. Takže zrušit ty soukromé exekutory, že vrátit se k tomu, aby skutečně ten věřitel případně tu částku dostal, plus nějaký tam stanovit nějakou hranici, kdy to je ještě úrok třeba, kdy už je to lichva. Srazit ty odměny pro ty exekutory úplně na minimum, jenom řekněme ty technické prostředky, protože budou to státní zaměstnanci, takže ty jsou placeni státem. Čili aby se napravil ten vztah věřitel, dlužník a ne, aby se lidé likvidovali, protože tady většina exekucí vede k likvidaci těch lidí. To není vymáhání dluhu, to je vyložená likvidace. Pane Sládku, ještě mi řekněte, vy věříte tomu, že při té volbě Havla to vaše začení, že to opravdu bylo kvůli tomu, aby zvolili Havla? Já tomu přeci nemusím věřit, já to vím. Jak to můžete vědět? Jak to mohu vědět? Mně se to tak nezdá celé, ten příběh. A co se vám na tom nezdá? Teď zase chvíli. No, úplně jsme z toho zvedáku všem, jestli je to pravda. No, je to pravda, protože, jak jsem to už líčil v tom pořadu, mohu to zopakovat tady v tom bonusu. Není potřeba to líčit. Jsem v Brně, tehdy byly zimy ještě pořádné pro ty mladší, pro tu mladší generaci. To padal sníh dokonce v zimě, mrzlo, že a tak, no nepěkná. Sice dálnice nebyla rozbitá, jako je teď, kdy se po ní nedá jezdit, protože pořád se dálnice opravuje. Jasně. A k ničemu to nevede, pořád se jezdí jedním dvoumetrovým pruhem. A zvolení Havla. Takže vraťme se ke zvolení Havla. Jsem tam doma, že jo? Nikdy předtím, nikdy potom mi Miloš Zeman nevolal. Nikdy předtím. I když jsem byl v parlamentu, on byl předsedou sněmovny, že jo, tak dále. Nikdy mě prostě nevolal. Ten den. Míro, také mě nikdy netykal. Míro, ale
potřebuji s tebou mluvit, přijeď. Manželka říká, je šeredně, stejně pojedeme, ale 1.98, za chvíli tam pojedem. Řekni ne, řekl jsem ne, jako správný muž. Že? To je ve většině rodin ženy vládnou. Tak jsem řekl ne. Za půl hodiny zase drnčel telefon. Ale přijeď, přijeď, mám důležité informace do parlamentních voleb, takový pikantní, že jo? Můžeš je použít ve volební kampani. Manželka řekla ne, já jsem řekl ne. Za hodinu zase. To, hele, přijeď, protože jednak mám důležité informace, jednak udělám presfoaje. A když nepřijedeš ty, tak si sem pozvu komouše, udělám presfoaje, budou mít náskok do volební kampaně, no prostě tajně zpracovávat. Takže jsem nakonec manželku neposlechl. Vyrazil to se vám vymstilo. A to se mě vymstilo. A to je a zásadní chyba. Poučil jste se? No samozřejmě. Od té doby už. No jak něco řekne, tak bez debat, protože stejně to ve většině rodin, jak jsem řekl, tak je. A oni vás zbalili. A přijel jsem do Podloubí na Malostranské náměstí. Nikdo jiný, kromě Miloše Zemana, o tom nevěděl. Jel jsem sám, nikdo jiný o tom nevěděl. To tam nedává čekali logiku ten Zeman. To mě nedává logiku. Proč Zeman s Havlem? Proč Zeman s Havlem? A to byste se, pane redaktore, mohl ptát, proč třeba Zeman s Klausem? Vždyť to bylo přeci, to jsou kámoši, kteří to spolu táhnou. Ti to přiznali v oposmlouvě a v pohodě. Tak dále. No a to byla jedna parta taková, že jedna taková parta. Havel do ní nepatřil. Ale patřil. To byla parta připravovaná na sametový podvod. Protože listopad 89 to nebyla revoluce. To byl dopředu připravený, důkladně, secvičený, protože všichni aktéři byli naskušené někde na západě, kromě Havla, který byl na tvůrčí dovolené na Pankráci, což já jsem byl také, že jo, samozřejmě. Při jeho volbě pro změnu, tak byli připraveni na západě pro ty funkce. Guvernér Národní banky pracoval v Londýně, aby se vycvičil na guvernéra. Ten byl tam, ten bylo ne, to bylo připraveno, aby ten přechod moci byl co nejklidnější, aby se komunistickým funkcionářům nic nestalo, aby si v klidu proprali svoje nakradené peníze, přesunuli se do té ekonomické sféry a tak dále. Takže celá ta parta kolem prognostického ústavu, že a tak dále, charty, to prostě táhli spolu. Takže se nedivme, když Klaus se Zemanem, no tak proč ne Zeman s Havlem? Klaus Havlem. Táhli to spolu, protože nikdo jiný o té mé cestě nevěděl. Nikdo jiný, kromě Miloše Zemana. Tak jak to, že na mě s obyčejným autem civilním čekali tři takový pánové, takový ranaři, jako třeba vy, podobně. No a šoupli mě do auta, odvlekli mě na Pankrác a za chvíli mě, teda ne za chvíli, za 17 dní mě pustili, když už bylo ovšem. A Václav Havel byl zvolen o jeden hlas, protože tím pádem by ten druhé kolo neprošlo. Dáša by se upískala, že jo, a tak dále, tak dále. Bůh ví, jak by to dopadlo ve třetím kole. Já se těším na příště, pane Sládku. Mějte se moc hezky a díky za to, že jste přišel. Já děkuji vám. Na shledanou. Díky. A máme to, děti, i s bonusem.